Ahoj, je 2. února 2022 a tohle je druhý díl mého videoblogu. Jmenuji se Pavel Železný a jsem anonymní ajťák. Překvapivě stále. Včera se podařilo zařídit, že nakonec dorazil i přechodový kód k mobilu. Založil jsem kanál tady na Trubce, že už mě od rána vítali jako youtubera. Zdravím na Anděla do Kytína. A přes noc jsem měl ještě spoustu nápadů, o čem bych chtěl mluvit tady v tom videoblogu. Od rána byla v klidu zakázka, něco vrtání v databázích, v Excelu, nějaký ty logstyšový pipeliny. Odpoledne jsem vyrazil zase do města, dotáhnout konečně mobil. Tady to trvá 3 pracovní dny, takže od pondělka už nebudu fungovat normálně. Do té doby žiju normální retro. Internet mám v mobilu jenom, když potkám okolo Wi-Fi, kámoši musím prozvonit, no hlavně doufám, že to pořádně dopadne. Zítra musím oběhnout všechny úřady, co chtějí po mně daně, aby se nedivili, že už jim nepotečuju jako doposud, abych jim řekl, že vlastně musím sponzorovat sám. Nic o tom moc nevím, ještě si to musím pořádně nastudovat, což bez internetu v mobilu nejde po cestě, takže to musím nastudovat napřed. Takže zítra tu jde úřad. Díky MHD aspoň bude dost času na to přemýšlet, kde jsem se tu vzal, co to dělám, kde na to vezmu a to se vyplatí. Měl jsem ještě ohlas od jednoho ze sledů, že se bojí, aby se nakonec z těch videí nedozvěděl, že tady v tom sklepě natáčím, někoho vězním. Neboj, Láďo, nemusíš se bát, tohle je normální, poctivá garážovka, stejně jako jedna z garáží, kde vznikaly věci jako Apple, Harley nebo český hip-hop. A to by mohlo být pro dnešek všechno, loučím se s váma a jak říká jeden z mých oblíbených barmanů, nezlobte.